Klub HC Bobři Valašské Mezříčí uspořádal 2. srpnový týden tradiční letní hokejový kemp pro mládež. 39 dětí ve věku od 6 do 18 let trénovalo na ledě i na suchu. Děti teda trénují dvoufázově na ledě a dvoufázově na suchu, takže za ten jeden den v podstatě absolvují 4 tréninky. Celý kemp je zaměřený na techniku bruslení a obratnost. Ranní tréninky jsou zaměřené na power skatingové bruslení a odpolední tréninky jsou zaměřené na techniku hole a obratnostní bruslení. Účastníkům kempu se věnovalo 8 trenérů, včetně hráčů mužského A týmu. Pod vedením krasobruslařky pilovali mladí hokejisté potřebné bruslení na hranách. Suchou přípravu vedl Aleš Bechánek. Je to dobré, že tady je písek, že prostě ty děti, oni potřebují to dělat nějakým stylem hry, takže se to dělá formou hry, aby je to bavilo a aby z toho něco si odnesli. V nadcházející hokejové sezóně chtějí Bobři úzce spolupracovat se Vsetínským hokejovým klubem. Mělo by to probíhat s tím, že si Vsetín navzájem s Valašským Mezříčím budou vyměňovat hráče podle výkonnosti. Je to, myslím si, pro ty hráče moc dobrá věc, protože si to můžou jak zkusit v té vyšší kategorii, tak ti, kteří momentálně nebo po zranění na to nebudou mít, nebo budou potřebovat nějak se nachystat, tak zase můžou jít do Valašského Mezříčí, do nižší soutěže, kde si zase zahrajou, kde si zase vyzkouší něco jiného. Vzhledem k téhleté spolupráci vlastně jsme získali trenéra Aleše Bachánka, který bude působit na pozici takového styčného trenéra a bude se věnovat a vlastně přenášet zpětnou vazbu mezi oběma kluby. Sezóna 2022-23 klepe na dveře. Věřme, že do ní oba valašské kluby vstoupí úspěšně.